Jedem. Super, protože já jsem show Jana Krause sledovala jako mladá, samozřejmě jsme s mámou a s rodinou občas koukali, tak to bylo takový vlastně hrozně hezký dostat zprávu na Instagramu, jestli bych nechtěla být součástí. A ještě shodou okolností, já jsem pana Krause potkala v New Yorku. On byl totiž, tam měl show v Českém centru New York, což je třeba 8 let, už hrozně dlouho. A my jsme se tam ještě na tom kauči jako posadili jako faninky a fotili jsme se, tak teď tady být naživo je ještě úplně jiná zkušenost. Vůbec, ale doufám, že to bude všechno ohledně fotky. Jestli ho to pořád baví, protože už to dělá hrozně dlouho a musí to být strašná vášeň. A jestli jako ho to pořád inspiruje. Dobrý, byla jsem nervózní před chvílí, ale pak jsem si dala rohlík a už jsem si nedala žádný další kafe a teď už dobrý, takže myslím, že to vydrží. Ale já nemám rád, nejhorší je to čekání a tím, že jdu třetí, tak tam ještě uvidíme, jaký to bude. Já vám děkuju. Přeju, ať se večer vydaří. Taky díky. Thank you.